tož byl jsem přijatý. Tož naši potom, když jsem jako, když viděli, že musím hrát na husle, tož šli za panem řídícím, poněvadž ten nám všecko radil, aby nám poradil, kde koupíme husle. V Liči se to ani v Kloboukách se husle koupit nedali. A potom, kdo od nás může kupovat husle, když tom žádný nerozuměl. Pan řídící Trávníček nebyl muzikant. To byl člověk na muziku velice málo nadaný. Na jiné věci byl velice nadaný, mimořádně nadaný. Ale na muziku neměl vlohy. No ale tož slíbil nám, že nám husle obstará. Tak jel do Přerova. Tady nikde se nedali husle koupit, až v Přerově. A tož naši, nevím, jestli mu dali peníze, ale on, myslím, měl svojich peněz víc, než bylo u nás. A tož jel do Přerova a tam do toho huslařského obchodu, tam měli huslí víc k mání. A tož vybíral. A to se ví, že vybíral tak, aby to moc nestálo. Tož za 80 korun koupil husle aj se smyčcem. To víte, tož tedy 80 korun bylo hodně peněz. To není jak dnes. No ale ty husle byly ubohé, to byly takové, jak tom pán řídící Trávníček pravil, skřipky. Tak takové skřipky mě koupil, ale pouzdro jsem neměl. Pouzdro stálo zase jakési peníze a když peněz nebylo, tak bez pouzdra. Nevím, jak to vezl dom. Struny na tom byly, aj smyšec byl, nakalafunovaný nebyl, tož to potom mě poradili, jak to mám nakalafunovat, ten smyšec. A tož, když jsem měl jet do svatého Jana, tož jak ty husle povezu. Tož paní řídící pravila, že to může být aj z nějakého plátna obal, že to nemusí být takový tvrdý obal, jak je taková ta bednička na husle. Tož měli jakýsi starý, zahoděný, nepromokavý kabát, tož ten kabát donesla a ona byla tak šikovná na šití, tož z toho nastříhala takové kůzky a zešila a udělala z toho taký obal plátěný, no. Na husle. A do toho jsem pichl a udělala tam aj na takovou v kapsu pro šmitec. Tož aj šmitec jsem tam měl zastrčený, aj rukojet na to udělala, takže se to dalo držet v ruce a tak nést. No, z plátna to bylo, z takového nepromokavého plátna. Však to bylo to aj u nás, kde si nevím, kde se to podělo. Možná, že to někde na hůře bude ještě dodnes. A tož tak s tím jsem jel, druzí studenti všetci měli pěkné dřevěné futrále na husle a já jenom plátěný. No, a tož, ale vůbec jsem husle v ruce držet neuměl. Když jsem přijel do učitelského ústavu, tož tož nic, do něj měl učit. Doma tak ženě pomohli u řídících Trávníčků, mě pomohli nakalufunovat ten smyšec a jináč nic. Tak tož potom, jak už jsme byli v ústavě ubytovaní a už začalo vyučování, tak byla hodina huslí. Měli jsme 2 hodiny za týden huslí. Tak první hodina, tak tam byla zvláštní místnost, hudebna jsme ji pravili, veliká, taky veliký sál, to byla největší místnost v učitelském ústavě, hudebna. Tak tam jsme se zešli a byl tam takový vysočasný stupeň, byla tam aj tabule,
vysoký a po tom stupni chodil, tam musel, aj schodek byl, tak po tom schodku vystoupil profesor Václav Rút, jako mnich byl oblečený, on byl mnichem, školským bratrem. A tož vystoupil a husle si donesl. A měl takové okované jakési boty a tož s těmi botami chodil po tom stupni a to bylo jak po nějaká veliká bedna. A když potom chodil a tými botami okovanými dupal, tož to udávalo takt. A tož on šel a dupal a taktoval přitom. On byl takový pomenší, ale taky zavalitý. Pěkný člověk to byl. Václav Rút, virtuos na housle. A tož vzali jsme, každý hned dostal školu na husle. Takový velikánský sešit. A bylo tam napsané Rauscherova škola na housle. Tak stojany tam byly v hudebně, také kovové, tož každý si postavil před sebe ten stojan. A tak tam začali jsme hrát. Byli mezi námi aj takoví majstři, jak si ty. Už uměli hrát pěkně, třeba takový Václav Fábera. To byl takový vysoký ogara, takový štíhlý. A ten hral, s muzikantami chodil po muzikách, ale on uměl hrát tak, jak šumaš. Takové šumašské, všelijaké ty krámy, hrál pěkně. Ale profesorovi se to nelíbilo. To ve škole nemělo. A on ještě to tremolo. Profesor mu pravil, to nesmíš ve škole. Když budete učit děcka, nemůžeš dělat tremolo, protože to ty děcka by potom nevěděli, jaký tón mají, to by jich mýlilo. To musí být čistý tón, musí se pěkně položit prst, zmáčnout dobře struna a ten tón musí být čistý, aby každý školák slyšel správně. Tak tož Václav Fábera, přestože byl veliký muzikant, neuspěl. U profesora neuspěl v hudbě. Tož on si myslel, jak bude tam excelovat u něho a zatím musel s námi pěkně po jedné struně. Napřed jsme si vzali tu strunu G a po G struně pořád. A celým smyčcem, od žabky až po špičku, nebo jak se ten konec jmenuje, špička, od žabky až po špičku, dolů, hore, pomalučky, pěkně, smyčec musel být nakloněný směrem k strunám a musel se správně držet pravou ruku, tak jak patřilo, ten palec musel být tam na tom místě určeném, malíček musel stát na vrchu, na tom, však víte, jak se smyšec musí držet. To všecko profesor nám rozkázal, jak to máme a to všichni jsme hráli. No, to trvalo tož hodina vyučovací, aj tehdy byla 3/4 hodiny, jako 45 minut. A tož 45 minut, tož napřed jsme jezdili po struně G. Pořád a furt jsme, a co, 40 chlapů, když tak hůkalo na tu stranu, to vám byl hůkot strašný a jednohlasně všecko, to nám duněla ta hudebna. A což potom, jak už jsme trošku uměli na té jedné struně, tož jsme přešli na druhou strunu, na strunu D. A zase znova, o žabky až ke špičce, a furt hore a dolů. A potom jsme na struně A a na struně E
A tak to jsem zase seznámil, že jak se ty struny jmenují, ale tam v té knižce to všechno bylo namalované, a jak máme držet ten smyčec, a jak má jezdit po těch strunách a v kterém místě. Nemůže se jezdit lesíkem, musí to být jenom v určitém místě. No tož, tak jsme to, to byla ta první hodina. Nevím, kdy mě ten smyčec vypadl z ruky, ale 3/4 hodiny pořád jezdit a to ruka se unaví. A já jsem měl ruku zvyklou na vidli a na kosu a na sochor, když jsme jezdili na klady, ale na takovou fajnovou věc, jak byl šmitec, to nepasovalo do ruky nijak. A to jsem jezdil, a mě ta ruka zmrtvila, naraz ten smyčec škřáv na zem, na podlahu. No to zarachotilo, profesor se zastavil na tom stupni, přestal chodit, přestal taktovat tými opatkami okovanými a hleděl chvíli, no já jsem se ho nemohnul a když jsem udělal jakýsi jiný pohyb, tož ta ruka trošku se zase zeživila a tož vrzal jsem dál, to nebylo hraní, to bylo vrzaní hrozné a korty moje husle, to byla jak kysnička od kvasnic. To škardě jačalo. Oj, Danenky. No, ale tož hrál jsem. A tak potom ta Rauscherova škola byla dost těžká. Ale profesor si vybral, to bylo těžké. Však já ji mám dodnes schovanou kdesi. Nevím ani přesně, kde to je, ale tam je to všechno to, že ale jsou ty sešity trošku poškozené, poněvadž jsme to hrozně opotřebovávali. No a když přišli před Vánocami, už jsme uměli, za to byly 4 měsíce, to necelé 4 měsíce před Vánocami, tak už jsme uměli trošku tak aj ze struny na strunu přejít smyčcem, to byl kumšt, ten smyčcem přek se dostat na druhou stranu a tak, aby to pěkně znělo. No to mě to nikdy moc pěkně neznělo, a protože také husliska ty nestály za nic. Už jich nemám. Já jsem jich potom vyměnil od jednoho chudobného Němce, jeden Němec chodil a prodával husle a vyptával se, kdo by koupil v dědině, a tož poslali ho k nám. A já jsem mu ty moje husle vyměnil a on mě dal druhé. A ty mám dodnes. Dobré husle mě dal, co si se mu ale musel připlatit. No, nebylo to, ty moje nestály za nic skoro. A to jsem, takže jsem potom už ve škole, už jsem hrával na lepších huslách a hraju na nich dodnes a pěkně hraju, však jich mám toť pod skříňou. Dost pěkně hraju. No. A tak jsme na Vánoce už uměli zahrát jednu pěsničku vánoční. No a já jsem měl hroznou radost, že už umím hrát vánoční pěsničku, tak jsem si husle na Vánoce, první Vánoce jsem jel dom z toho svatého Jana. Peněz nebylo, ale naše jakési peníze, to stálo asi 90 korun, což naši těch 90 korun zehnali a poslali mě jich a já jsem mohl sem jet na Vánoce dom.